It's okay. Took 30 kills and do 0 impact in the map. Aha, 0 impact. Yeah, cause your dog shit. Report za KDA hráč, no. Budu mít jako idioma, ne? Jako příběh hru tady. Lol. To bylo nějak moc S, ne? Musím po tebe skočit, kámo, jinak to nedáme. Možná nepoužil Ečko, vole, no. A skočil do nás, jak si zvláštně, no, tak nevím, kámo, zvláštní. Já ho sundám, hele. Oh. To bylo asi moc greedy, co? Jsou vtipný. Tak to ti jebu toto, kam jde ten šašek, kurva? Dávej damage, pojď. Ej, to je borec, ty vole. To je frajer, kurva, jak to lázit, no. Dík. Já bych rage quitnul, vole, bej tým. Fizz. Mám pocit, že si mě všiml pozdě docela ten fizz. Dobře, vole. On to jako přežil, jo. Aha. Ona zabila Tino, vole. Jejda. Blitz je dobře nemocnej, že? Když mě hukne, abych ho zabil, vole, jakože, nebo... Oh. Jeez, ona je nějaká silná ta Samira, ne? Asi. Ohohohohoho. Mám docela koule, že? Jsi tam za itemy, prostě ve 13. minutě, ne? Holy moly! To je jasný. Pojď. Škoda. Cože? Jak ti mohl dát? Tak to je nefér, ta hra, ale toto ty vole. Jesus. Jak ti mohl dát? Jsem mu kvéčko bloknul šaškem, jak mi mohl zabít, vole? Vůbec nevěděj, vole, nevěděj. Okay. Já si pičečka, co? Ale blůčku dám. Sakra.
Nic no, hele, ale jako ten Fizz byl minulou season master, vole. To je plat 1, dia 4 hráši tady to. No to vypadá jako na bronzu, že bych byl někde, ale já jsem na plat 1 dia 4, vole. Že bych dokázal hrát Chaka už aj na masteru, vole. Ale ty utíkáš ode mě, kámo. A mě vypingovává ten Teemona. Jsem asi píč***, se mi zdá. Nebo ne? Ty vole, tak nic no. Ježiši. Ale je to zábavná hra, ne? Aspoň čete ty vole docela. Já třeba asi něco defenzivního teďka koupit ty vole. Něco na lifesteal možná bych koupil. Bloodthirster legit vole? Legitimně Bloodthirster třeba? 7 ku 5 lísy mě nemůže dát, ne? Snad. No, skoro jo, vole. Teďka si odnutu chat schválně. Chcete vidět, jak dostává jungler Flame, který má 21 killů ve 23. minutě? Jsem ho radši zapálil, aby ho zabil. OK. Nějaký Hunger Games tady, vole. Dobrý, že i ten klon nakládá, dívej, ten klon dává za 700, za 600. To je docela jako j***no. Ty p***, Samira, ale kámo, brácho. Ten klon byl nice, já jsem ho tam jakoby jebnul přes to no. Že jsem ho poslal pryč a on se spavnul u mě, jo. Klasický šako triček. Vole, proč máme Barona jako třeba, když máme čtvrtku HP všichni? Oh. Zadal jsem Samiru, ale. Full build, guys, ve 29. minutě. Ice elixírem. Naházíme nějaký boxy před drakem, ne? Samozřejmě to chce kraba, vole. Tak, čím víc boxů draka bude, tím to bude pro nás víc easy, že jo? Ale tady se cosi děje no. Myslím, že to není... Hej. Prostě můj tým zase přešel randavnout, no. Co k tomu říct? Ty tým je úplně vymanec, že? Sorry, bro. Jasně, no. Oni mají všude vardy a všichni mají sweepry, kámo, to je tak nepříjemný, vole. To je tak nepříjemná hra. No to snad ne. Ježíši Maria. OK, no. Proč se chcou reportovat? Já nevím. Asi, že tahám, nebo co? Yeah, report him after. Sorry guys, I will suicide with you next time. Yeah, cause your dog shit. Took 30 kills and do 0 impact in the map. Aha. Nula impact? Už ani Kajsa se přidala, dívej. Všichni mi budou flamy teďka. Že zabijím lidi. Ty vole, já ji nezabiju legit. No na krak, anatéma chains. Anatéma chains má. What?
Ale jako čete upřímně, myslíte si, že si tenhle ten tým zaslouží výhru? Nebudu lhát, při tom krkanci se mi trochu vrátilo jídlo. Já musím být někde na silence a dávat jakoby jedna V na killy, já nemůžu takhle skákat do pěti lidí, že jo, ale... Bylo aspoň dobrý to jídlo, ty vole, mega. Vole. Pak mi řekněte ty vole, proč lidi nechcou hrát džungli vole? 9x šako, please. KDA player, jsem tak přátelé. Ještě co mi dal vole? Report za KDA hráč no. Myslíš, že to vyhráte? Ne. Já ani nechci, aby jsme to vyhráli upřímně jako. Vy jste chtěli, že to, aby tenhle týmu vyhrál hru? Hele, Lee Sin se tady docela nechává odchytávat, mu přijde. Nechce mu zabít třeba. OK. Jsme dali ace. Report Shackle. Za litr do Nexusu. Týmo má stejně killů jako ty a ho netrash talkují. Stejně killů jako já. Myslím, jako, že nikdo neměl v téhle hře stejně killů jako já, kámo. Jediný, kdo mě neflamil, ani jedno byl Maoka, je tomu se možná mohl dát honor, no. Tak s vámi něco damage. Jako, měl byš KDA hráč 70 000 damage? Jako sorry, ale hodně killů jsem dal třeba sám, ne, si myslím. Hodně killů jsem dal jako doslova solo, že jsem prostě skočil do několika lidí a rozjel jsem je prostě. Třeba dva nebo tři. Pak už to nešlo moc, jak už měli itemy taky oni, tak to bylo těžký. A jako náš bot třeba 1.14, 5.13, by měli radši držet hubu, ne? Ale víš co, prostě to plat 1, D až 4 elo je tak vymedaný na palici, že jsou schopni prostě flamit někoho, kdo jim tahá celou early, vole. Legit ten tým, ti lidi, ta hra byla třeba 10-15 v jeden moment, já jsem měl 9 killů, ano. Ale těch 9 killů jsem dal doslova solo úplně. To nebyly žádný kill steely. Možná jeden, dva, jako že jsem prostě v genku jsem prostě vzal kill, ale tak tu píči. To je jak hádat se s G, no je to jak házet hrách na zeď, no. Ten hrách se ti vždycky vrátí. To je úplně jedno, co uděláš. Jak ten hrách na tu zeď hodíš, on se ti zase vrátí.